Filco představuje výjimečný kuchyňský robot se dvěma nezávislými motory a vysokým výkonem, který rozdělí tam, kde je třeba. Třeba na hnětení těsta. Přední DC motor pohání metly, mlýnek na maso, výrobník těstovin a krouhač zeleniny. Pracuje precizně a velmi tiše. Stálý chod s vyšší kroutivou silou oceníte při zpracování tuhých těst, strouhání a krouhání nebo mletí masa. Zadní AC motor udrží výkon beze ztrát. Celokovový robot s bohatou výbavou. Filco.